Takže čau lidi, já vás vítám u druhého videa. Vidíte, že jsem na 6, protože ta 7 jako začala blbnout. No, tak. Tady už mám celkem slušný level 127. A co bych tady měl v plánu? Chtěl bych dodělat tohleto a jít trošku vejš v pozici. No. Proklikáme si nové věci. Chtělo být to brnko a boty. No, všechno bude. Tak jo, zatím žádný epic. Ale to bylo stejně naštěstí, to je jedno. No, kašlem na to, uvidíme, kolik to dává expu tady. Moc ne, no. Tak, o něco jsme popolezli, jak zkusím vyklikat aspoň level. Jenom 360 000, nevím, co se děje, zrušili zkušenostní víkend. Nevadí. No. To je strašný, to vůbec nepadá. Tak jo, já zkusím vyklikat pár levelů a za chvilku jsem zpátky, takže zatím čau. Tak jo, jsem zpátky s levelem 131, trošku jsem si vytunil postavu. No, zkusíme si vyklikat nějakou novou zbraň, zkusíme podzemí. Staty jsem si vyklikal trochu. No. Už by to byl slušný skok, kdyby nám přišla nějaká epická zbraň. Tak to zkusíme s touhle. Ano, jedna se udělá dole. No. A šance tam je. Jo, je to dole. Krásný rukavice. Okřídlený jelíček. Hop. Pozor. Poslední. A je to tam. Takže jsme dodělali všech 9 hodin. Zase rukávky, proč? No, naklikáme elíky. Tohle už vyhodím. Naklepem to na sebe a jdem zkusit dál podzemí. Portál. Ta bestie je nějaká silná. No, necháme si ji na potom, zkusíme tady toho jezdce. Tyhle, šípnitý šmejdy. No, tak ten asi nepadne. Luk.
Super, fuj, to bylo štěstí, no, ale rukávky mám. Proč mě furt padají ty rukavice? No. Tak já opět zkusím vytunit postavu a hnedka jsem zpátky, takže zatím tak jo, jsem zpátky a jdeme na to. Co se stalo? Nevadí. Tak jo, zkusíme se vyšplhat vejš v pozici. Tak, zkusím tohodle. No, mám nový věci. Koupil jsem si grifíka a lektvary. No, zkusíme to podzemko, ale to asi nevyjde. Ale jo, zlepšilo se to. Tak pojď, padni ty šmejdy. No, to se hodí. Tady už to je taky lepší. No, válečníci by mohli padat, teď jich tam bude hodně. No, a tady jsme asi skončili. Obratňák. No, zkusím posledních 18 hůb a pak jdem arénku. Tak, padni ty šmejde. Šulín. No, kašlu na něj se nedá. Padni. No, tak jdem sem. Už jsme v top 15. A jdem vejš. No, má na sobě na sebe zbraně, to hovno platný. A, tady ten, tak pojď. Jau. Tady jsem dostal, no. Tak pojď, no jo, je dole. Je dole. Vrátil to. No, nevadí. Tohodle pošlem už pryč. Tohodle jaký pošlem pryč. Tohodle taky. Tohodle taky. No, posouváme se pořád vejš a vejš. Tak pojď, pomsta. A je to tam. Kolik nám chybí na první příčku? 1500 vyhlasů, to bude těžký. No na tohle nemáme, tady to můžeme zkusit. Pěkný. No, ale moc nechybělo.
Pojď. Pěkný. A je to tam. Jo. Zkusíme tohle, co to je. No, to je úplně bez šance. Tak. Ty kráso, ten nám naložil. Samý kryťáky. No, tak to dělají. No, tady toho dám pryč. Zase je tady bogle. Odsouvat. Ale někdo novej. A jedem od znova. Co? To je šmejt, tak to si hodně vem. Do pytle. No, tak na toho budu točit furt, dokud se mi nevrátí můj hlas. Tak jedna část je zpátky, těch 188. Druhou část, ty šurdo. Ty vole, a zas, to je bocas. Jednou. Ty kundo jedna, chlupatá zasraná. To je píča. Ty kráso, už je za mnou, ocas jeden. No ty vole. Ty kráso. Toho budu bombit tak dlouho, dokud nebude pryč. No. Šmejt jeden. Tak teď dostávám. A jdem do něj. Jsem měl nejvíc hlasů, 1230, jo, mám víc. Ne, on to vždycky musí zjebat tady ten. Ne. Teď musím tak 4krát porazit, pak už na ně nebudu točit, takže dostanu pryč. Tyhle, ještě jednou. Ještě jednou. No. Ty vole, tak co to je za píčovinu, vole, jak 5krát za sebou sundám a pak zas on 5krát mě, vole, já to nechápu. Fakt, ty vole. No. A já ho odsaď vykopu, už nejde. Ten jde.
spadl. To je šulin. Ty kráso, já už ho pošlu pryč stop 10 a pak už na něj kašlu. Ještě jednou. Ty píčo, ale on mě vždycky udělá, když už má být pryč. Co je zas tohleto? O nic, já dám posledních pár útoků tady na ty ze spoda, kde to je jistý. No, tohodle riskovat nebudu, zkusím tohodle. A mě to stejně nedá, já do něj musím jít. A jo. Já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa a zítra čau.